Takže vážení diváci, já vás vítám u rozbalování LCD monitoru od firmy LG typu M2752. 27 v označení značí uhlopříčku, která je 27 palců. Nám přepočtu je to 69 cm. Na videu v rozlišení 1080 není ta velikost patrná. Pro vaši představu je to přibližně, ta krabice je přibližně šířky dveří. Když se podíváme na krabici, tak vidíme, že firma LG prezentuje tento monitor spíše jako LED televizi a dále uvádí tu funkci, že se jedná o dva v jednom, tedy televize s monitorem. Použitá technologie je in-plane switching, což je vlastně klasický T-čko s vylepšením zobrazováním a lepším úhlem zobrazovacím. Mezi těmi další parametry, které si můžeme přečíst na krabici, je Full HD v rozlišení 1900x1080. Samozřejmě díky IPS technologii široké zobrazovací úhly, dále výbava reproduktory integrovanými a zvuk Infinite Surround. Co se týká samotných reproduktorů, tak by se mělo jednat, předpokládám, o 2x5W. Ano, je to tak, jedná se o 2x5W. Technologie Picture in Picture View, to znamená, že obraz v obrazu, můžeme sledovat televize, současně pracovat na počítači, a protože se jedná o kombinaci televize s monitorem, tak potom HD Play, Quick View, to znamená, že všechno, co podporuje podpora přehrávání videí v komprexi kodeku DivX, ale samozřejmě taky MP3 a JPEG technologie. Tak, můžeme jít k samotnému rozbalení, takže já přeskočím krabici. Ještě jenom teda uvedu, že krabice má nahoře poutko transportní, který je velmi pevný. Ta váha bude kolem 8 kg maximálně. Tady ještě vidíme originální zabalení, sériového čísla a označení. Tak. U samotného rozbalování krabice si můžete všimnout, že výrobce LG zakazuje používání jakýchkoliv ostrých hran, pravděpodobně, aby chránil svůj výrobek před nevhodným rozbalováním a případné další reklamaci. Z této strany se podařilo rozbalit přímo LCD plochu monitoru, takže krabici otočíme a rozbalíme z druhé strany, tak bychom se dostali k příslušenství. Jsme na druhé straně krabice, opět vidíme, že firma LG prezentuje tento monitor jako LCD televizor, tak uvidíme po rozbalení příslušenství. Takže můžeme otevřít druhou stranu a vidíme přibalené příslušenství. Standardně je dodávaný CDčko s manuálem, pravděpodobně i s ovladačem, ano, manuál a ovladač a knížka rychlé instalace. Dále rychlý návod k sestavení, ke spuštění a k základním funkcím, schéma zapojení používání ovladače v jazyce anglickém. Tento výrobek byl zakoupený přes Extreme Digital, jejich stránky, které vypadají česky, ale některých menů jsou maďarské, tak nabízí velmi výhodnou cenu. Stojan po rozbalení, vidět jeho stojan, kovová a jeho plastová část. U tady toho monitoru se dá nastavovat pouze sklon, nikoli výška, ta je pevně nastavená. A v druhé části příslušenství máme adaptér, který napájí monitor. Dále je tady klasický VGA kabel, který už oslavil 30 let a bude končit, nahradil technologie HDMI. Ovladač s bateriemi, elektrická dvojlinka k napájecímu a samozřejmě k pevně nastavitelnému stojanu druhá část.
Po rozbalení se dostáváme k LCD monitoru s digitálním tunerem LG 2752D. Vidíme energetickou značku spotřeby 50 kWh za rok a informaci 34 W. Samozřejmě, že spotřeba ve standby režimu je méně než 0,4 W a výrobce uvádí zaokrouhleně 35 W. Rozměry samotného monitoru jsou v šířce 66 cm, na výšku je to 45 cm a hloubka je necelé 2 cm. Takže kdybychom se podívali na hloubku, tak opravdu se jedná o 2 cm. Samozřejmě ta spodní hrana je více než 2 cm. Čistá hmotnost samotného monitoru je 5,5 kg. Podíváme se na horní rámeček, kde výrobce uvádí, že se jedná o Full HD TV. Takže od výrobce se více bude jednat o televizor než monitor. Odpovídá tomu samozřejmě i velikost 27 palců. Dále vidíme LED technologii, velký úhel, kombinace dvou, to nedokáže zaostřit, takže půjdu trošku dál. Televizor, HD Play přes USB, dvakrát HDMI, Picture in Picture Surround a samozřejmě Super Energy Saving. Tak. Pohled ze spoda, můžeme vidět nejširší rozměr monitoru, který je přibližně 5 cm a dva integrované reproduktory 2x5 W a samozřejmě ovládací tlačítko standby. Další tlačítka jsou na přední části, která jsou kontaktní, dotyková. Na zadní části se nachází vstup pro napájení, dvakrát HDMI vstup, klasický VGA vstup, jeden z kart a cinčový video plus audio, samozřejmě pro externí anténu. Řešení vstupu USB, PCMI karty je na straně, takže ta orientace je tady a můžeme vidět klasický vstup USB, inline pro zvuk a výstup na sluchátka plus ještě rozhraní PCMA kart na karty. Takže tolik k popisu zadní strany monitoru. Ještě bych rád připomněl, že na zadní straně se nachází 10x10 čtyři vstupy pro montáž na stěnu typu VESA. K instalaci stojanu, která je opravdu jednoduchá, se nasadí část na zadní část monitoru a připevní se dvěma šroubkama sem. Ty šroubky bych čekal spíše přibalené sem, k této části najdete je u dálkového ovládání. Následně se přiloží druhá část, která se jednoduchým jedním šroubem dotáhne a celá instalace stojanu monitoru je hotová. Můžeme ještě zkusit demonstraci jenom toho úhlu, kterým se dá monitor stavět. Takže v největší pravděpodobnosti se jedná asi o rozpětí 25 stupňů náklonu. U samotné montáže je potřeba použít dvou druhů šroubováků, jednoho klasického plochého, jedná se o spojení kov na kov, takže ta dotahovací síla může být samozřejmě větší. V případě použití zde křížového šroubováku a zde křížového šroubováku je potřeba tu sílu volit samozřejmě adekvátně, protože se jedná z největší pravděpodobností o zašroubování do části, která bude spíše z plastu, než v tomto případě, kde je jednoznačně viditelné, že se jedná o kov na kov. V části jsem si ještě všiml, kdy monitor jsem koupil v lednu 2013, že byl vyrobené v 8. měsíci 2012, takže už má půl roku, než se ke mně dostal a samozřejmě taky špatně se tady zaostřuje, že byl vyroben, posestaven v Polsku. Takže ta cesta
opravdu nebyla daleko. Tak. K rozbalování bych ještě rád dal poznámku, že každá ta část má své výrobní číslo, jak trafo, dálkové ovládání a další příslušenství, takže pro případnou reklamaci bych doporučoval si uschovat nejenom samotnou fakturu, ale i tyto výrobní čísla. U rozbalování mě překvapila tady ta koncovka, která má 1 metr do transformátoru a od transformátoru je ještě 1,5 metru, takže máme celkem 2,5 metru dlouhý kabel k napájení. Vidíme, že toto praktické provedení jednoznačně bude prodlužovat životnost tím, že nebude docházet k nežádoucímu ohybu při zapojení do zásuvky.